Den. Posloucháte další díl podcastu It's Talk. Já jsem Hanka Šudáková a budu vás jim provázet. Můj dnešní host je Rajša a firma Idea Statika, které je spolumajitelem, jsou dalším důkazem toho, že i v uvozovkách malá firma z Jižní Moravy může dělat produkt s globálním dopadem. A to i ve chvíli, kdy cílí na poměrně konzervativní a obsazený trh. Software, který dodává Idea Statika, používají tisíce projekčních firm a statiků z více než 80 zemí světa. Zároveň mi ale jejich příběh potvrzuje, že biznisové zázraky se opravdu nedějí přes noc a že pro úspěch na mezinárodním trhu je potřeba mít také zdravé sebevědomí. Juraj, vítej. Dobrý den, Hanko, děkuji za pozvání. <laughs> a firmu založil tvůj táta Lubomír už v roce 2009, a kdy jsi se vlastně přidal ty a jaká je tvoje role ve firmě? Já jsem vždycky koukal tátovi přes rameno, co vlastně dělá na tom počítači. On se v vývoji softwaru pro stavební inženýry vinuje, co pamatuju. Moje vzdělání je ekonomické, já jsem vlastně postupně při své kariéře teda v korporátním bankovnictví tak postupně se dostával víc k tomu, co dělá a vlastně nejdřív je na polohoučku, neformálně, potom tak jako už víc a před vlastně pěti lety full time Zapojen do firmy Dastateka. Uh -huh. A jaká je tam tvoje role? Jsem obchodní a finanční ředitel. Ve zkratce to znamená, že táta má vývoj a já mám ten zbytek, jak my s oblibou říkáme, ten marketing a prodej, který se k tomu produktu teda musí udělat. To tak pěkně potvrzuje tu moji teorii, že Češi jsou výborní inženýři a pak vždycky se trošku hůř schání ti, kdo to budou schopni prodávat, ale tak u vás se to podařilo evidentně najít v jedné rodině, což je, což je super. Když táta tu firmu zakládal, tak tak nebyl podnikatelský nováček, on už za sebou něco měl. A mě by zajímalo, jak vy jste se vlastně na to tehdy dívali, že v rodině, že se do toho chce jakoby znovu pustit a znovu založit další, další firmu. Táta je sekáč, čili to nás jako nepřekvapilo. Nebylo to jednoduché, to bylo vlastně v době 2.8, 2.9 finanční krize. Stavebnictví je jako. Od větví, kde se ty věci také projevily, že? A hlavně, hlavně v té době. A nicméně jsme jako nepochybovali, že dokáže zase něco úžasného a potvrdilo se to. Hmm. My se ještě k produktu ideastatiky dostaneme, ale teď si narazil na to, jaký obor je vlastně stavebnictví a mně napadá, zvenčí vypadá, že je i dost konzervativní. A zajímalo by mě, jak je vlastně vůbec otevřený inovacím. Změřil to The Economist v X studiích. Stavebnictví je odvětví s nejmenší produktivitou, ať už uměříte jakkoliv. Nej, nejmenší míra digitalizace, nejmenší míra automatizace. To je, to znamená, že se dneska staví na spoustě místech po světě stále podle papírových výkresů, koordinuje se velmi neefektivně. Místo toho, aby se po vzoru třeba e, strojírenství automobilového průmyslu vyrábělo mnohem víc e, ve fabrice, v továrně a na místě stavby se víc montovalo, tak se právě toho mnohem víc dělá na stavby, což je dražší, náročnější na koordinaci. Jak se potom dostává nějaká technologická inovace právě k takovýmhle zákazníkům? Tak to stavebníctví je, je široká e, oblast, tam samozřejmě na té stavbě až po tu realizaci e, je toho hodně. Samozřejmě my všichni vidíme hlavně ty stavební firmy, které fyzicky dělají ty, e, ty stavby, realizují, pak všichni známe architekty, mm. kteří dostanou tu medaili, za to, mm -hmm. že ta stavba je teda hezká. A nikdo už moc nevidí ten mozek a toho člověka, který je zodpovědný za ten návrh jako takový. To znamená, jak ta konstrukce se chová, jak co vydrží, jaké scénáře zvládne, jak se chová z toho pohledu fyzikálního, mechanického, a i z pohledu teda stavebních norem. A tito to lidi jsou statici, stavební inženýři, projektanti. Je vlastně naše cílovka. To jsou naši zákazníci, to jsou lidi, kteří dneska za všechny stavby, které vidíme kolem sebe. Tak jeden z nich je zodpovědný svým razítkem a vlastně majetko právní i trestně právní odpovědnosti. To je to pověstné kulaté razítko. Přesně tak. <laughs> Čím jim tedy vy pomáháte? Statik je velmi chytrý člověk. On nepotřebuje poučovat, jak má navrhnout nebo zabezpečit. Jednoduchý rodinný domek, jednoduchou bytovku. Tam není tam žádná raketová věda. Projekty jsou ale mnohem a mnohem složitější a nadále se zesložitují. A v momentě, kdy statik čelí tomu, jak má prokázat bezpečnost a v uvozovkách spočítat složitější stavby, nákupní centra, průmyslové stavby, mosty, letiště, železniční nádraží a podobně. Tak těch výpočtů, a těch úloh, a těch scénářů, které má pojmout, je neskutečná spousta. A tady je místo pro šikovnou technologii, která se k němu dostane ve formě krásného softwaru, do kterého on zadá ty vstupy a dokáže nasimulovat, co se s tou stavbou bude dít, jaký jsou kritický scénáře a co musí pohlídat. A to mu dodává, tomu umožňuje i data Jaká byla vlastně geneze vývoje toho produktu? Ty jsi říkal, že táta v tomhle oboru vlastně už dělal předtím, jako ten člověk, který stojí za, nebo jeden z těch lidí, který stojí za vývojem idej statiky. Jak dlouho to trvalo, než jste vlastně byli schopni doručit na trh nějaké rozumné řešení, nějaký kompletní produkt? Ten produkt nikdy hotový ani kompletní nebude, to se u nás tak jako říká, je to tak. My jsme se vlastně rozlédli po tom trhu, což to rozlédnutí je takové to první, pak další, pak dostanete facku, tak se rozlédnete pořádně, pak dostanete ještě větší, tak se rozlédnete ještě jednou, pak, pak cestujete po světě. Tak když jsme se v tom trhu teda skutečně zorientovali, tak jsme zjistili, že spousta těch úloh už prostě je salgoritmizovaná, že ty, to řešení už pro ně existuje, nemá cenu ho vyvíjet znova. Pro zjednodušení to jsou ty, řekněme, jednodušší úlohy a analýza celých konstrukcí. My jsme na začátku měli ambici udělat software, který dělá i tohle, což se nám do určité míry podařilo. Nicméně, to je boj s větrnými mlýny. S tím se nedalo globálně uspět. Proto jsme si uvědomili, že jestli máme uspět mezinárodně, tak musíme najít něco, co ti lidi ještě nemají, a zároveň. Potom mají nějaký hlad, cítí tam bolístku, aby jsme ne, netvořili software pro software. A takový, jako kapsičky výpočtů se nám podařilo najít. Jsou to pro zjednodušení ty složitější prvky a detaily na konstrukcích, ať už je to, ať jsou to ocelové styčníky, to znamená tam, kde se zbíhají ty, ty nosné pruty, jsou ty nejsložitější detaily, nebo si představte v betonových konstrukcích taky složité detaily, různé nepravidelné průřezy a to jsou úlohy, kde ti statici musí improvizovat a to skutečně znamená tuška papír a jejich odháty v dnešní době a znamená to stovky tisíce hodin, kdy oni to musí nějak vymyslet. A s tímhle jsme se jim rozhodli pomoct. Ty jsi zmínil ty podnikatelské facky a někdo, kdo v podnikání právě teď začíná, tak si možná ani moc nedokáže představit, jak taková podnikatelská facka vypadá. A pro mnohé je to často první neúspěch, rovná se zavíráme, končíme. A možná mohl bys tady trošku jít do toho hloubše, jako jak, jak vlastně ten proces vypadal, když jste, kdy jste zjistili, že třeba to není úplně ono a začali jste teda hledat tu lepší cestu a víc třeba konkretizovat ten produkt, který chcete dělat. Vždycky je to tak, že s něčím za, za tím zákazníkem už musíme jít. To znamená, už něco mít v ruce, to vytvoříme na základě nějaké naší hypotézy. Pro nás byl zajímavý experiment, když jsme se v rámci Check Investu podívali do Singapuru před cca těmi, no, to už je ještě 6-7 let zpátky. A vlastně nám jsme ukazovali ten, ten, ty naše produkty. No a spousta těch lidí vlastně tak říkala, že už to buď něco podobného, ale už třeba jako mají, a nebo to nemají, ale e, není to tak jako, že by je to strašně bálilo. Mm -hmm. A v ten moment e, si jako firma nebo podnikatel e, nemá cenu jako je přesvědčovat, jako že jste hloupí, ale e, zamyslet se nad tím, co nám teda říkají, a jít do dalšího kola. Uh, strašně pěkně je tohle popsané v knížce Lean Startup, což je jako, jako metodologie pro uh, jak řídit startupy, firmy, ale i projekty, respektive individuální rozvoj. Uh, není potřeba nikoho trestat za neúspěch, ale je žádoucí a super ty neúspěchy co nejdřív zjišťovat tím, že tu službu, projekt, produkt dostanu do nějakého stavu, ukážu zákazníkům. Pokud není... Úspěšná, tak v ní nepokračuju, zkusím, zkusím něco jiného, zkusím ten produkt upravit. Pokud úspěšná je, tak v tom pokračuju. A zmínil jsi, že ty, ty impulzy vlastně přišly ve chvíli, kdy jste se vydali do zahraničí. Znamená to, že vám by byl český trh určitě malý, anebo byla tam ta ambice jít do zahraničí hned od začátku? Na českém trhu jenom by se dalo podnikat. Ta firma by měla čtyři lidi a byl by to jako krásný lokální biznis. Jo, tím, že těch statiků je tady v Čechách, na Slovensku, dohromady a 2,5-3 tisíce, tak je to krásná taková tržní nika. Pokud chceme vyvíjet něco ve velkém, to znamená mít celý vývojový tým s pořádným výzkumem a vývojem, tak se tenhle biznis dá dělat jenom mezinárodně. A to znamená, že to vlastně byla nutnost, hmm. že bys, my bychom si nesáhli na tak pokročilé. Jako metody a zdroje, kdybychom chtěli dělat software jenom pro Československo. Hmm. To je vlastně docela pěkná motivace pročít do zahraničí, protože chcete dělat vlastně lepší produkt. Přesně to tak. Je, to je hrozně ano. zajímavé. A když jste do toho zahraničí vykročili, nebo i teď dál působíte, působíte v celé řadě zemí, máte tři zahraniční pobočky. Jaký je vlastně to vaše uvažování nebo jaké je to vaše uvažování o tom, když chcete vstoupit na nějaký nový trh, tak jak si vybíráte třeba na který, jak vlastně um, si definujete ty parametry, aby ten daný trh byl pro vás ideální pro ten vstup tu danou chvíli. Jak k tomu přistupujete? Naštěstí staví se po celém světě, a ta, a ta samotná mechanika těch staveb je taky všude stejná. Je zajímavý, že každý e, národ či kontinent má? stavební normy, ve kterých vlastně říká, že u nich se ty konstrukce chovají jinak. Mm. Jo, je to, to je spíš jako regulatorika, specialisti jsou v tom Američani. Takže pro nás primární teritorium, kde jsme začali, byla Evropa, kde platí vlastně celoevropské stavební normy, kterým se říká Eurocode. A tady vlastně hlavní země západní Evropy, jasný cíl UK, Španělsko, Nordics, Německo byly jasné trhy, kam jsme se chtěli dostat, protože se staví hodně, je tam hodně stavebních inženýrů, mají dobrou koupě a jsou i na jako vysoké úrovni toho, že dokážou i ocenit ty technologie. Co si myslíš, že vám vlastně pomohlo na tom zahraničním trhu jako malé firmě z Česka prorazit? Určitě je to ten samotný produkt, ne, nesporně, jo, to, že dokáže spočítat něco, co nikdo jiný nedokáže a ty lidi to pálí, tak rezonuje. To je takový, tomu říkám, necessary but not sufficient. To je ta jako nutná vstupenka, že to teda jako musí umět něco extra. A Pak jsme se zamýšleli, jak to teda rozprsknout, jestli eh, tam se pokusit prodávat sami, nebo eh, nějak ten, jo, jak to udělat. A tam, eh, když jsme si ten trh zmapovali, tak se nám z toho vylouplo, že jestli máme, v rozumném časovém horizontu se na ty trhy dostat, tak to nesmíme dělat napřímo a musíme to naškálovat přes třetí strany, čili přes distributory. Tak jsme začali mapovat, teda, kdo vlastně v dané zemi prodává jaké softwary. Zjistili jsme, že ten trh je jako extrémně fragmentovaný, že v Německu e, jsou tři softwary na statiku, ale e, v Švédsku už jsou úplně jiné. Takže vlastně je to taková mozaika, že v každé té zemi je nějaký mix těch potenciálních partnerů, co už dneska dodávají software pro stavební inženýry a s některými z nich jsme našli cestu, jak teda společně začneme šířit i tu naši technologii. Jenom pro představu, jak dlouho takový proces trvá rekognoskace toho trhu a nalezení toho partnera a rozjetí té spolupráce úspěšné? Někdy to můžou být jako měsíce, bohužel máme i partnery, který už rozjíždíme roky. <laughs> um. Spousta našich posluchačů může být v té situaci, kdy tenhle způsob prodeje pro ně vlastně může být docela dobrá cesta, jak se právě na ty zahraniční trhy dostat, protože otevřít si někde pobočku, to mi asi potvrdíš, stojí trošku víc peněz a času a úsilí, než, než tam hledat toho partnera možná. A kdyby si měl poradit, jak, jak na to jít, aby našli ty správné partnery, jak si je jako správně vybrat a jak s nimi správně nastavit, a tu spolupráci? Měl bys pár typů? Určitě ten, ten, uh, ta cesta přes resellery, přes, ať už jim říkáme, distributors, resellers, channel partners, je pro uh, technologii, která se potřebuje rozprsknout s relativně nízkým kapitálovým nárokem, je jednoznačně cesta. Má to specifika a mm, vlastně, když se bavíme o tom, jaký to má nevýhody, tak to znamená, ta hlavní je poznat obchodníky s deštěm od těch, co skutečně tu vaši technologii dokážou, dokážou, prodat. Tak my jsme vlastně e, si postupně to nějak e, jako osahali, taky jsme e, se spálili s řadou partnerů. E, zajímavý vodítko je e, vědět, co se teda na tom trhu prodává, najít nějaký nejpodobnější produkt, aspoň co se týče stylu prodeje a podívat se, kdo ho prodává. Čili, si se v našem případě bavíme, Podívat se, jestli ten distributor dokáže úspěšně prodávat nějaký jiný produkt, který používá, v našem případě je to metoda konečných prvků. Mm -hmm. A pokud to dokáže, je to, je to dobrý předpoklad, potom si je zprofilujeme podle toho, kolik mají zákazníků. Jestli má někde po 15 letech jako prodejů 100 zákazníků, tak to nejspíš znamená to, že je to hobík. To znamená, že spíš si dělá projekty a občas něco prodá. Mm -hmm. A takhle jsme si ty partnery jako porozhazovali a v, ta síť naše v Evropě se vyprofilovala moc pěkně. Teď řešíme, co s tou sítí hlavně e, a získou, iž Pacific, kde je těch resellerů násobně víc, ještě s násobně větší diverzitou a násobně teda e, e, jako řekněme menší kvalitou, nechci je hanit. K no. e, dnešku máme 90% tržeb Evropa plus US. Je nějaký trh, na který si myslíš, že určitě nikdy nepůjdete? Zatím nej, nejvíc jako daleko je Japonsko. Je to země, kde se staví. Eh, oni uděla, tím, že mají tolik jako zemětřesení, tak udělali hmm. tak neskutečný normy na, na posuzování všech staveb, že už se to i těžko algoritmizuje. Že hmm. To je taková speciálka, že se nám to prostě nevyplatí. Takže oproti Jirkovi Tobolovi, který s Inveou v Japonsku slaví úspěchy, tak pro vás bude Japonsko asi takový ten finál. Ta finální tečka možná. Přesně toho, tak, to mě pobavilo. Když, když jsem Jirku poslouchal. Ano. <laughs> um, co je podle tebe potřeba, když chce firma uspět někde venku, kromě toho mít ten zajímavý produkt. Jsou tam ještě nějaká, nějaké jiné věci, nějaké jiné parametry, který by vlastně ten podnikatel nebo ta firma měli mít, aby obecně byli schopni uspět za hranicemi střední Evropy České republiky? Je to o management managementu, to je prodat. Hmm. Prostě se zbalit, jet tam, najít cesty, dostat se k těm lidem a mh, přijet s tím, že nejenom, že teda máme tu technologii, a, ale taky jako víme, co s ní a, a, a máme ten jako komerční drive a to skutečně tu ambici, a, to, že se to dá prodávat z České republiky, že víme, jak na to a nemusí to za nás dělat a, Němci, Angličani, Američani. Myslíš, že je to sebevědomí něco, co se můžeme naučit? Rozhodně, to je jedna z dovedností, která, je to dovednost a dovednost jde naučit, to není o talentu, je to o tom si jednak zaprvé říct, že je to potřeba, že ve spoustě firm je priorita jedna je produkt a vlastně ten produkt, když je dobrý, tak se prodává sám, to je super a bude se to stávat. Jo, jeden ze sta prodejů bude takový, že ten zákazník skutečně jako přijde sám, ale v těch 99 to tak nebude. Čili první věc je, že si to v té firmě všichni musí uvědomit, že ta firma má prostě dvě části, jo, tu fabriku a pak tu uh, expanzivní část, tu prodejní a pokud ji má, tak což ze začátku je jeden člověk, to je naprosto v pořádku. Jo, dost často je to jeden z těch manažerů, a pokud tohle uděláme nebo udělali jsme, tak potom je to o tom sebevědomě to říkat dál. A pokud je tam jako, ta technologie samozřejmě musí být dobrá mix nadšení a těch dovedností, které se prostě dají odkoukat, hmm. tak prodávat a uspět jde. Hmm. Ty už si vlastně narazil v, dneska na, na svůj background, který je ekonomický na a to že jsi byl působil v bankéřství, že si bankéřství nevím, asi, je to správný výraz? Bankovnictví, ano. Bankovnictví, děkuju. A, že máš i nějaké knihy, které vlastně tě inspirují pro to čtení navíc pro, pro to podnikání navíc. A, pocházíš vlastně z rodiny podnikatele? Co z toho si myslíš, že, nebo jaký mix ti dává inspiraci pro to tvoje vlastní podnikání, pro to, jak vlastně tu firmu teďka státou vedete. Určitě hmm. to ekonomické vzdělání uh, je přínosný, ale není ekonomické vzdělání jako ekonomické vzdělání. Mě hodně ovlivnilo, když jsem byl na semestr v Americe, kde se samozřejmě taky tam nějaká ta teorie a učíte se prostě, jak fungují mikro, makro věci, ale oni tam jdou hodně po case studies, že vlastně řešíte, uh, jak se daná firma zachovala v dané situaci a proč, jaký to má dopady. Čili je to mnohem víc tlačeno tím, aby jsme se inspirovali a vlastně ty dovednosti do sebe dostali takovou jako praktičtější cestou. A pak, když člověk přemýšlí nad podnikáním nebo třeba nad, jak povede projekt, i když je třeba zaměstnanec nebo manažer, tak se inspirovat desítkama, stovkama dobrých, ale i špatných případů, který už jako proběhly. No, tady skutečně není potřeba si všechno projít sám a, a dostat všechny ty facky, oni nějaký přijdou, ale spoustu, spoustě z nich se dá um, předejít tím, že si o nich přečteme, protože jako všichni, nebo drtivá většina podnikatelů firmy je jako hodně sdílná. Hmm. A hodně, hodně svých příběhů rozhodnutí dává ven, dá se o nich přečíst, jsou v těch chytrých knížkách, článcích, podcastech, <laughs> různých, různých case studies. A to dává obrovskou výhodu, že ten, kdo si tohle v uvozovkách nadrtí, tak je oparník před těma, kteří prostě si řeknou jako to nějak vymyslím. Přece já jsem unikátní a, a, a já to všechno udělám po svém. Takže je to neustálý proces nějakého učení se i inspirací od těch ostatních? Je to tak. No. A zejména využít ty i ty studentský a ty tovařský léta toho, co nejvíc, takhle nasát. Hmm. A v tom je zajímavý právě firmní bankovnictví, že vlastně se potkáte a poznáte jako stovky úspěšných firm, podnikatelů, těch neúspěšných. A pak se strašně moc těch věcí dá vzít a jenom lokalizovat pro to, co děláte. A pak vypadáte strašně chytře. Jo, je to, <laughs> že je to úsměvný, že, že to, my třeba spoustu věcí, co děláme ve firmě, tak jako není, že bychom je vymysleli my jako prostě hmm. géniové Někde jsme to viděli, zamysleli jsme se nad tím, jak to, jak to lokalizovat pro nás, nebáli jsme se to do jisté míry jako je okopírovat, jo, by někdo mohl říct, vyzkoušet, a jestli to fungu, fungovalo, tak to používat dál. Hmm. Máš tady nějakou takovou tajnou inspiraci podnikatele, ke kterému třeba ty vzhlížíš nebo firmu, které si ti líbí, jak to dělají a, a, a chtěl bys k ním vlastně a, tu vaši firmu nějak přiblížit? Jsem nedávno četl článek o Amazonu, hmm. kde a, se, se zamýšlelo právě nad, nad růstem. A Amazon má jako zajímavou vlastnost, že oni jako prvního ledna jako říkají, začínáme od znova. Tam je tak, nevím jak to dělá, ale jim se daří i po těch 20 letech držet, že ta firma je jako ve spoustě o ohledech jako startup. Prostě co nefunguje, zavřem, co funguje, do toho hrneme peníze, zdroje, zkoušíme nové věci a to je za mě neskutečná věc, protože oni jsou jako obrovští, ale pořád strašně myští. Samozřejmě už je to jako, už mají hodně lidí a podobně. Ale jako udržet to, že jste ta štika, když už máte jako miliardový tržby, to je za mě jako, jako klobouk dolů před Jeffem Bezosem a, a spol. <tějí> tak třeba to taky bude, jak, jak u, u Amazonu u vás. A... Každopádně vám se v posledních letech rozhodně daří, rostete, rostou vaše počty zákazníků, přidáváte pobočky v zahraničí, sbíráte i různá ocenění, letos to byl třeba EY technologický podnikatel roku. Jaké jsou vlastně ty vaše další plány pro ideastatiku? statiku? Největší věc, co rezonovalo firmou, byla příprava na americký trh. Jsme vlastně posledních pět let strávili tím, technologickou lokalizací pro, pro americký trh, samozřejmě mapováním trhu. I teda má zase experimentama zjištění toho, že tam nejsou distributoři, kteří jsou schopni prodávat náš software. Proto jsme tam po této dlouhé přípravě teda před třemi měsíci založili pobočku. To je teď největší téma naše firmní. To je i ten trh, který společně s Evropou vlastně všechno táhne, co se týče projektů po světě. Takže rozhodně Amerika. Hmm. A ty už si zmínil, nebo už jsme si povídali o inovacích v, ve stavebnictví. A mě by zajímalo, jestli tam vidíš nějaké zajímavé technologicko-biznisové možnosti, které možná využije i statika. A možná by mohly být i zajímavou inspirací pro naše posluchače, protože vy jste vlastně dokázali, že najít si tu svoji správnou niku, může být ten recept na úspěch, najít si ten svůj správný kousek toho trhu, na který se zaměříte a uděláte ho opravdu dobře. Tak kde tam teď vidíš další možnosti? Mě docela pobavilo, když teď byl ten velký summit v Glasgow ohledně teda udržitelnosti a emisí a podobně a a tam se řeší jak na to a, a hlavně tam stavebnictví tam bylo jmenováno jako velký znečišťovatel. A nicméně my jako vidíme, že na těch projektech spoustu těch věcí dokáže ovlivnit ten statik a ideálně, když by mohl na začátku pomoct tomu investorovi, architektovi s tím, jak tu stavbu udělat jako lépe, ekonomičtěji štíhlej. A šokuje nás, že vlastně u spousty těchto jednáních ti statici nejsou. Čili my vidíme obrovský potenciál v tom, jak, jak by se nejenom s naší technologií dalo neskutečně pomoct, jak, jak to stavebnictví udělat efektivnější i z pohledu teda nákladů a emisí. Nicméně statici teď jako nejsou, samozřejmě existují výjimky, ale ve většině případů nejsou u toho stolu a po světě se staví spousta projektů, na kterých by se dalo dalo ušetřit. A my si vrtáme hlavou, vrtá nám hlavou, jestli se v tom máme angažovat a jak moc, e, protože je to samozřejmě jako velká, e, velký odvětví a jsou tam mnohem větší hráči, kteří řeší celý ten, celý ten prodejní proces. E, a snažíme se burcovat. Proto se snažíme burcovat v jak statiky, tak i ty ostatní ve stavebním procesu, aby nad těmito věcmi přemýšleli. A ty technologie nám s tím pomůžou. Hm. Tak, Juraj, já vám přeju, aby se vám v IDE statice burcovalo i v těch dalších letech čím dál tím lépe, a třeba z toho jednou bude takový stavební Amazon. Děkuji moc. A s vámi se, milí posluchači, těším zase někdy příště u dalšího povídání, nejen o podnikání.